nad betonem po roce, no, rvaný. Zkusíme, jestli to furt jde. Ahoj, já jsem Jirka Václav a chodím po slackline a převážně skáču na trickline. Věnuju se tomu asi 15. rokem, z toho 10 let aktivně. Se Slack Show vystupuju 7 let, teda myslím. Letí to. Fall, ukáž. Tam. Tak líbí se mi to, že to není úplně obvyklý sport, že prostě to furt nedělá každý a patřím vůbec k málo lidem, kteří to dělají. A líbí se mi na tom dost to, že to člověk nezapomíná, i když na to půl roku nevleze, tak když si stoupne na slacklineu, tak furt to přejde nebo skočí ty triky, co umí. Zkusím frontflip. Já tam. Mám silnou vzpomínku z vystoupení z Tachova a vím, že bylo plný náměstí lidí, že v životě na mě nekoukalo víc lidí. Po highline chodím, míň než co skáču na trikovce, ale mám přejitou 100 metrovou highlineu. Dojdu nakonec, co bych měl, ještě pár dělám, tak ještě abych nakonec nedošel. Můj oblíbený trik je freefall. Je takový všestranný a líbí se mi. Dneska jsme v Zádveřicích u Zlína a máme tady vystoupení na trickline. K tomu jsme se tady napli krásnou dlouhou longlineu, 80 metrů dlouhou a připravený i krátký liney pro děcka, který to budou moci zkoušet a bavit se. Trickline nebo highline? Trickline. Jednoduchá show a dlouhá cesta, nebo složité kotvení a krátká cesta? Jednoduchá show, dlouhá cesta. Backflip nebo frontflip? Backflip. 3x show nad trávou nebo 1 nad betonem? 1 nad betonem. Vážnější vztah nebo 3 dobré úlety? Vážnější vztah. Sex nebo drogy? Sex. Teda drogy. Prachy nebo sláva? Prachy. Android nebo iPhone? iPhone. Zatloukání kolíků nebo napínání highline? Zatloukání kolíků. Braník nebo krakonoš? Krakonoš. Prsa nebo zadek? Prsa. Vesnická slavnost nebo firmní večírek? Vesnická slavnost.